Tak nejdu. Takže na bicí vám hrál Jarda Caba. Baskytara Mělda Kocour Kocourek. Elektrická kytara David Řehák. Doprovodná kytara Flight na zpět Martin Kovář. Housle, flétna, mandolína, zpěv Milan Šána. To nejdůležitější z celého Koňaboje, moje báječná žena Jiřinka Šánová. Já jsem teda hrozně ráda, že neřekl tu historku o té plombíně jako dneska. To vám pak řeknu.